Nazdar lidi, Jarka Broky. V dnešním díle Michel Macek se zavděčím především milovníkům rybích pokrmu. Uděláme si extra speciální rybí dobrotu. A jakou? Vy si určitě děláte na Vánoce kapříčky, přes rok si ugrilujete nebo usmažíte stružíčky. Ale co si udělat nějakou specialitku? Co byste říkali takové ďábelské rybě? Co? Pojďme na to! Budeme potřebovat feferonku, papriku, kousek zázvoru, dvě nakládané feferonky, vlastně tři, kousek celeru, jarní cibulku, červenou cibuli, kousek pórku, dva stroužky česneku, tři kousky šalotky a na přízdobu můžeme použít bazalku, čerstvou petrželku a pažitku. Dále, co se na lžičku vejde nadrceného chili, citronovou šťávu, kapary, curry lístky, kečup, hořčici, olivový olej a černé piviště, neboť z toho připravíme omáčku. A jak jsem vám již v minulých dílech říkala, co jde nastrouhat se nastrouhá, co jde nakrájet se nakrájí a co jde nadrtit se nadrtí. Pro ďábelskou rybu jsem zvolila rybu mořskou. Tyhle ty dva krásné filety z mořský tmavý trsky. My budeme dělat omáčku a to znamená, že omáčka bude mít rybí příchuť. Z každého kousku, aby byly stejný, odkrojíme kousek. A ukrojené kousky najemno pokrájíme. Připravíme omáčku. Na rozpálenou pánev dáme olivový olej, v ruce natrtíme krlístky a necháme je upražit. K ním přidáme rozetřený česnek, cibulku a vše orestujeme. Přidáme rybí maso a restujeme dál. Jako poslední rozmačkanou nakládanou feferonku. Když máme maso obdělané, zalejeme černým pivem. Na takovéto množství zhruba čtvrt litru. Přivedeme do varu a povaříme. Aby omáčka získala správnou chuť, přidáme špetku oregana. Omáčku vaříme zhruba 10 minut a jelikož nám to hodně prská,
můžeme ji i přiklopit. A jdeme grilovat rybí filety. Filety jsou, jak jsem ji říkala, z mořské tmavé tresky. Na rozpálenou plantu dáme trochu olivového oleje a filety na něj položíme. Vrchní stranu pokapeme citronovou šťávou, posypeme drceným chili, lehce pokápneme hořčicí, přidáme kapary osolíme a samozřejmě, že nezapomeneme o pepři. Teď už se nám to bude dobře péct. My si uděláme prostor a začneme grilovat zeleninu. Přidáme opět trošku olivového oleje. Opečeme nastrouhaný zázvor a přidáme předem připravenou nakrájenou zeleninu. Tresku není potřeba grilovat dlouho, za 10 minut ji máte hotovou. Poznáte to tím, že se vám začne úplně celá rozpadat. Vy odstavíte, přiklopíte, necháte trošku dojít. Mezitím rozprostřete zeleninku. Necháte si ji takhle lehce dogrilovat. A jelikož je k tomu taky potřeba nějaký dobrý pitivo. A k rybám si chodí červené víno, i když je tam hodně kečupu. Jo? Já jsem tentokrát zvolil víno bílé. A můžeme otevřít flašku. Jo, přátelé? Dobrý pitivo k jídlu. To je vždycky potřeba. A můžeme servírovat. A jak je již v Michelmackách zvykem, kuchařka musí ochutnat. Tak jestli pak ta treska bude udělaná. Dělala se 10 minut. 12. Je výborná omáčka. Podle potřeby si ji můžete ještě dokořenit, jo? Ale pálivá je. A je super. Teda, je to výborné! Takovýhle jídlo si klidně můžete udělat doma. Za to se nemusí vůbec stydět žádný luxusní restauraci. A nezapomeňte, že i vy se můžete zúčastnit gastronomický reality show Michelmacka 2019. Instrukce jsou v popisku. A jen připomínám, nemusíme být všichni kuchaři, abychom byli kuchaři, neboť jsme všichni kuchaři s Jarkou Broky.